Zdravím vás, přátelé botanici, u dnešního videa. Dneska máme takový nelehký úkol, chceme najít jednu poměrně dost vzácnou orchidej. Vstavač osmahlý, latinsky Neotinea ustulata. Dřív to byl orchis, zjistil se, že nemá koule, tak je to Neotinea, takže budeme hledat. Problém je v tom, že já nemám aktuální lokality, nikdo mi nechtěl lokalitu dát, takže jsme se vydali klasicky na jednu bývalou lokalitu, kde byl uváděný před XXX lety. Já takhle jezdím už roky a baví mě to. Většinou nic nenajdu, ale někdy tam překvapivě najdu zajímavé kytky, ale většinou teda nic nenajdu, ale ty lokality jsou krásné a mě to nevadí, já se aspoň projdu, vidím zase nové místo. Tady jsou v podstatě tři místa, kde dřív býval. Jsou to takové louky, lemované habrama, bukama, dubama, takové hájky s břízama. Je to fakt krásné místo, je to nádherný, jsou tady kousíček dolů zahrady. Takže je to tady hodně chozený. Ta louka je hodně ježděná, takže nevím, jestli tady jako má šanci něco růst, protože tady jsou všude vyjetý koleje, asi od traktora, který jezdí jako kdyby na pole a zaváží tam nějaký kejdu, nějaký hnojík, takže uvidíme, co se povede najít. Nicméně já už prostě neznám místa, kde roste. Já jsem znal dvě místa, jedno v chřibech, druhý na ostýnkách, kde ta jarní forma byla a tam už není. On v podstatě má dvě formy. Jedna je ta jarní, která kvete na jaře, a pak letní, ta kvete někdy kolem července, srpna. Té je dost v Beskydech a v Bílých Karpatech, tam nějaké místa znám, ale tu jarní to v podstatě nemám aktuální lokality, takže bych byl rád, kdybych našel, chci si ho nafotit, je to krásná kytička a dlouho jsem ho prostě neviděl. Takže my se vydáme hledat, bude to náročný v té tady vysoké trávě, ale věřím, že něco najdeme. Neskutečnou chvíli štěstí, protože jsem našel asi svůj životní úlovek Neotinea ustulata. Já nechápu, jak jsem ji našel, já jsem chtěl křičet na přítelkyni, ať jde už za mnou, že tam nic není, protože dívejte, jak je to malý. Takovýhle drobek oproti mojí ruce, takhle v trávě, na louce. A přítelkyně dole ještě našla jednu kytku, úplně po haluzi, prostě to. Když hledáte, tak musíte jít fakt strašně opatrně. Nejsem nikde v žádné rezervaci ani přírodní památce, je to normálně soukromý pozemek, dokonce nějaká louka. Takže takhle to vypadá. Neotinea ustulata. Miniaturní orchidejka. Jedna z nejvzácnějších orchidejů u nás. Znal jsem ji ze dvou lokalit. Jedna byla na Kroměřížsku a druhá u Hostýnských vrchů, ale obě ty lokality zanikly. Takže já jsem šťastný, že ji prostě po letech vidím. Potřebuju ji nafotit. To je nádherná kytka, nádherná. Další prcek. Další odkvetlá. Další odkvetající a další, a ta je z nich asi největší. Tam má možná i 20 cm. A další skupinka, dvě odkvetlé, dvě ještě v pohodě. A další mrňous s dalším mrňousem. A o metr dál. O metr dál, další prcek. Tady je ten jeden prcek. A tady hrabalo prase, metr od něj, a trošku níž spalí zvířata, je to vyválen jak od prasat. Tady
vidíte, tak nic nevidíte. Vstavač osmahlý, Neotina ustuláta, je strašný prcek. A je těžké ho vůbec jako vidět, když u něj stojíte. Takže se tady pohybujeme úplně po špičkách. A blbý je, že tady jsou vyjetý koleje. Že tady normálně jezdí auta. Takže ty orchidé to tady nemají úplně v klídku. Je to trošku pro ně nebezpečný. Ale jich tady strašně moc. Je jich tady fakt hodně. Přátelé, jsem zmožen, těch kýtek jsou tady desítky, já si myslím, že tak 50 jich tady bude. Musí se dávat fakt bacha, kam člověk šlape. Jsou teď v optimu, jsou krásný a je blbý teda, že to není asi rezervace, že se sem jako normálně jezdí traktorem, protože některý jsme našli přejetý a některý tak 10 cm vedle těch kolejí. Zrovna za mnou jsou vidět ty koleje a za mnou je pár kýtek, no ale co se dá dělat, no. Je to tady zarostlý jahodníkem, to je úžasný, to tady bude tak vonět, až to poroste ty jahody tady, až to bude zrát, to bude fakt nádhera. Ale jako celkově to místo je krásné, i když ty orchidé, i když jsme ty stavače osmahlí nenašli, tak to stojí za to, jsou tady, je tady pelíněk, aspoň myslím, že to je pelíněk pravý určitě, ještě menší kytičky, pomněnky, je to tady fakt krásný, já jsem z toho úplně hotový a hlavně tady není ani noha, protože to není žádný známý místo, je to bývalá lokalita. A asi to není úplně profláklý, orchideáři sem nejezdí. Takže našli jsme tady jako vyležený místa, ale já si myslím, že to bylo o zvěře, protože to nebylo úplně o těch kytek, u těch rostlin. Jsou tady teda hodně vyhrabaný díry od divočáků, od prasat, takže jako dostává to tady zabrat, ale očividně těm kytkám se tady líbí. Je to zajímavé, protože ta tráva je hodně vysoká a oni fakt jako vyčuhují jenom ty osmažené hlavičky trošičku, takže člověk to hledá, fakt ta kytka je velká třeba 10 cm a je to zarostlý v té trávě, to fakt jako úplně, jak se říká, že to má rádo vypásané louky, tak tady ta louka vypásaná teda moc není, ale daří se jí. Takže já jsem spokojený, byl to úžasný výlet, mám zase milion záběrů. A my se chceme ještě pojat na jedno místo, trochu jižněji, kde byl taky uváděný naposledy před nějakýma 70 rokama. Takže jsem zvědavý, co tam najdeme a doufám, že vás to botanizování takhle online baví, že se vám video líbilo. Určitě komentujte, pište, co jste viděli vy, co byste chtěli vidět. Dáme hlavy dohromady a spácháme nějaký společný výlet. Mějte se moc krásně.